kdo je největší lenoch na světě? Želva, slima, náš kocour. Kromě tebe ta tvoje prasata. Co to teda je? To mi neřekla. Ale já se jí pomstím. Pozbírám vojsko a vtrhnu do města. Jsem s vámi, jasnosti. Vaše ucho je moje ucho. Také já s vámi přitrhnu k městu. Spolu je zničíme a princeznu pokoříme. Zdá se, že jsem zůstal sám. Co tu děláš, mezláne? A tohle nedopadne dobře. Moje prasátka by se teď na mě tvářila přivětivěji. Ale vzít nohy na ramena? Nikdy. Že nemám ucho. Vida ho, rytíře. Jak pak se jmenuješ? Ondra, Ty chceš opravdu hádat moje hádanky. rád. A už jsi vůbec nikdy nějakou rozlousl? Dost. A co jsi přitom dělal, když jsi slámal hlavičku hádankami? Pás. A jak se jmenuje to zvířátko, které si pás? Vepř. Lečme! A jak jsi přitom počínal ten štětináč? Žral. A co potom? Lech. A co víc? Schrup. Ty náš milý prasáčku. A to si jen tak troufáš luštit mé hádanky? Dost. A kolik jich chceš denně rozlousknout? 3. A víš, co si na tě chystám, když neuhádneš? Nůž. A co pak s ním asi udělám? Šmik. A víš, co tě to bude stát? Slech. A potom? Nos. A co máš vyhrát, když všechno uhodneš? Vás. Posaďte Ondru naproti mě, zná dobře podmínky a můžeme začít s hádáním. Tři hubičky, jako odměnu za hádanky, které můj královský tatínek neuhodl. Pravda, s dluhem se odcházet nemá. Kdo pak ví, kdy se my dva zase setkáme?